Tak čus lidi, já vás zdravím, už u 8. dílu z hry Minecraft. A dneska mě tak napadlo, že v minulých dílech jsme se nějak potáceli v těch dolech, stavili barák a takovýhle ovadinky. A dneska bychom mohli jít do nějakého dungeonu. A mám takovou novinku, protože já jsem sem přidal takový ty věže. Takže bychom mohli teoreticky najít nějakou tu věž a dobít jí. Tamhle, tam se podíváme, možná i dneska se tam podíváme, jestli to teda stihneme. Ale nejdřív bych šel najít teda tu věž. Takže se jdem tady někam podívat. No počkej, já se spíš podívám tady na mapu. Kde... Jo, vlastně počkat, já už jsem tady zkoumal. A... Stala se taková menší chybička. Protože já jsem už nahrával tyto video, akorát jsem ho nahrál bez zvuku. Takže vám se můžu hodit výstřižky toho, jak jsem dobil tu věž a co jsem z toho získal. Mezitím, než tam teda dojdu. Jo, jsem tady u té první věže a tady vlastně můžete vidět, jak jsem ji už dobil a zabil jsem tamtoho golema nebo co to je nahoře a tady ty druhy jsem nebral, protože mi to přišlo zbytečný, ale tady tu jsme teda zdolali a získali jsme, myslím, že nějakých těch 21 diamantů, ne hovno, 27 diamantů, myslím, no 28 nějak tak. Z tady té věže nám padly nějak 7 diamantů a já jsem šel tady dál, takhle. A tady se objeví hnedka další věž a tentokrát už to nahrávám, takže si to dobijem spolu. A já bych vůbec nečekal na nic a šel bych teda rovnou tam na věc. Akorát teda škoda, že tam tu věž jsem nenahrál, no. To bylo docela zajímavý. Ale tak, snad i tady ta bude zajímavá v něčem. Tady to je z cobblestoneu a tam ta byla z něčeho jiného, myslím. Tak napapáme se. A už tady jsou. Čau. Tady ty spajdři v té minulé věži mi dělali hrozný problém, protože koukejte, kde mají ten hitbar. To prostě nemají. To možná stíším trošku. Ještě. O, třeba takhle. Ne, 8. Tak. No, zase ten jed, vidíte. A oni prostě, jak mají ten hitbar, tak to je hrozný. Protože já jsem je tam nemohl prostě trefit. Ani náhodou jsem tam prostě nemohl trefit. Tohle se hodí, torčky. Tohle to nepotřebuji. Co to bylo? Slyšeli jste to? Holy! To je medvěd! Wow, kámo. Jseš v pohodě? Jseš kámoš? Tak já tě nechám. Jo? Ale tebe nechám, kámo. Ty vole, já jsem strašně levej. Já jsem hrozně levej. Další? Co ti jebe? No jsem to chtěl zastavit, ty vole, a... Sorry. Já jsem nechtěl. Promiň, zabil jsem ti maminku. Nebo tatínka, nevím. Tak, co máme tady? Hele, normální pavouci jsou v pohodě. Tamhle ty se zabijou. Easy. Pohoda. Tady ty větší pavouci jsou víc v pohodě, než tam ty menší, no. Tak co vy tady zkoušíte na mě?
to zase bylo? No tak to možná zase ten medvěd. To tady to bude docela náročný, hele. To jsem to vypočítal, co? Ty hajzle. Ty vole, ne! Ne, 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 ne. Nechci umřít. Ty kráso, no tak teďka jsem měl na mále. Proč tam na mě spadli zombíci? OK. Ty sráči mrňavý. Ty kráso, tak to ne, ne. OK. Tak to je víc hard, než jsem čekal. No vlastně já to mám na hard. Tak proto. Mě zničil štít. Šu se rychle nažrat, okamžitě. Je, proč jsem si vyhodil to? Jenom jeden. Nice, zapte se, v pohodě. Uhlí, vlna, ok, why not, beru. Do prdele! Oh shit. Oh shit. Oh shit. Ne. Ty krása, no tak OK. Tak naše smrt, že jo? Zase další. A proč říkám další? Protože jsme v té první věži, jak se natáčel, taky umřeli. Takže naše další smrt, asi čtvrtá, předpokládám, no nějak tak. No a jdem teda zpátky, doufám, jo, označuje se to, pohodě. Jinak sami můžete vidět, že to natáčím v 6 hodin ráno. Takže jsem ranní ptáče. Tak, tady máme hlavové jezírko. To nevím, k čemu nám bude, nebo jestli ho nějak využijem. Tady krávy, super, ovce. Krávy tam už máme, takže ty už taky nepotřebujeme. Prasata bychom se taky mohli tam vzít, bychom je měli blíž. Vidíme. Jo, tady je ta první věž. A tadadá. Já jsem si mohl vzít to do prčic. Nějaký meč nebo něco takového. Protože teďka tam musím skočit, že jo, dovnitř. Jenže to mě zase zabijou hnedka. Potřebuji se hlavně nažrat potom. Doufám, že oni nemůžou to mi vzít ty věci jak zombíci. Yes, oni tady nejsou. Nice. Doufám, že se mi to nerozdítli někde. Asi ne, v pohodě. OK, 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 OK. Tak mám všechno. Snad teda. Tak jdem teda zpátky. Ježišmarja. Tady ty fakt nesnáším. Tak, nažerem se znova. Ty to je hardcore jak svině. Já potřebuji už enchanty. A všechno možný. Když vlastně... No, jo, vlastně nemůžu, protože já nemám levely. Mě napadlo, že bychom si už mohli udělat diamantovou celový zbroj. A vylepšit si a mít tam ten protection. Seru na to. Tady to myslím, že neumřu takhle. Dobrý, neumřu, v pohodě. No musím si vzít aspoň tam ty lektvary, ty vogy. Jak jsme našli v tom předešlém Dungeonu. Tak já se tady zdovolně napiju. A hraní kafíčko, vždycky pomůže. Pardon za střih, jsem tady zpátky. Střihnul jsem to proto, protože se mi najednou snížil totálně FPS, nevím z jakého důvodu to bylo. Tak jsem to prostě vystřihnul a zkoušel jsem to pořád zapínat dokola. A nevím, kde je problém nebo kde byl problém, ale snad už to poběží nějak v pohodě. A mezi tím, co jsem to tady zkoušel, tak jsem si tady dostal takovou mini základnu, jsem asi ve třetím patře jsem. Takže třetí patro je naše. Tady jsem si udělal takovou pevnost. A my vlastně můžeme teda pokračovat dál, teda tady takhle nahoru. A tady to šíleně zní jako. Tady pavouky nesnáším fakt je. No, oni se tam pozabíjí, tak.
No, God, please, no, no! Do prdele. To je naše další smrt. No nevadí, tak si tam dojdeme. Vidíte, že už jsem tam umřel hodněkrát, jo. A jednu smrt jste neviděli, protože to, že jo, jsem nenahrával. To byly ty FPSka. A díky těm FPSkům právě jsem dostal líkáčko nějaký. No a tak snad už to bude v pořádku, všechno. No a dneska bych chtěl dodělat tady tu věž teda celou, kompletně. Tak snad ji teda doděláme. Já tam jdu zase bez věcí, jak totální lojza. Že si vždycky zapomenu vytvořit nějaký náhradní, ale tak nevadí. Naštěstí to bylo v tom našem tunelu, že jsme tam umřeli, takže to je dobrý. Jinak jsem si cestou všimnul, že tady je další věž, takže v příštích dílech se tam taky můžeme třeba vydat. Ale v dnešním to rozhodně nestihneme, to budeme rádi, že asi doděláme tady tu. Tak jsem tu teda zpět. Mám znova ty věci. Už jsem se tam sebral. A jdem na to teda znova, no. Jdem to tam nějak pokořit, jdem to tam zničit. Snad se nám to už podaří. Tady musím využít ten luk taky, že? Když ho mám. Ty a ty pavouci sakrále. Já nevím, jestli to mám nalítnout nebo ne, ty. To asi nepůjde. Si vezmu tady radši meč takhle. No, jen mu dej poison. Tak, hezky. Pěkně. Jo, on jim nedal poison? OK. Nice. Rychle. Tak, pecka. Tak pojď, neschovávej se. Seš dead. Teďka ty. Nice. No to je prostě... Ach jo. To ty jdou tak blbě hitnout. Tady to rychle osvítíme. Kdo tady spadnul, kdo tady spadnul? Jo, dobrý někdo asi, v pohodě. Jo, počkej, my to vlastně můžeme očůrat hezky. Tak já, mě to tak napadlo, že to můžeme očůrat. Tak vytroč taky zastavíme. Tak nažerem se. To je nějaký žrádlo. Tyjo, to je nic moc jako. No nevadí. A my to tady vlastně můžeme takhle očůrat. Počkej, to je vždycky na druhý pozici, myslím. Ne, není. OK. Počkej, kde je ten? Tady je vždycky ta truhla. A někde vedle toho by to mělo být, ne? VTF. Nebo se pletu? Nebo tady? Jo, tady. Takže ono to je vždycky... Takhle, takže... To je ten rohový, takže dva a tady ten, jo. OK, dva a tady ten. Takže... Tady. Jo. OK, tak budem trošku cheatovat. Tady taky. Tak, tady uděláme to samý. Takhle. Tak a máme vystaráno na další patro. Tak tam stačí jenom vymlátit. To tady to nějak hodně bzučí. To je proč ten hitbar nemají po celém těle ty vogy, ty mini spajdři. To je hrozný. To nedám, musím se nažrat. Tak, dojedeno. Ještě se vyhýlu, radši. Kdyby náhodou. Tady jsem slyšel, jak kdyby někdo spadnul. Ale někdo, protože to mám zadělaný. V kolikantým sem patře. Jeden, dva, tři. Ve čtvrtým a zbývají ještě dvě. OK. To je víc náročný, než jsem čekal. Mry asi může mít. Nice. Jen se spojte do bitky. Nazdar, nazdar, nazdar. Tak, rychle to osvítit. Ty vogy, tady ty pavouci, ty jsou fakt hrozný. Ty jsou opravdu hrozný, ale... Mám poslední bramboru. OK, to nevypadá vůbec, vůbec dobře. Takže potřebujeme žrádlo. Jenže kde tady najít žrádlo, že jo? A už mi pěkně to dochází. Sakryš. Myslím, že mě to nebude healovat takhle. Takže potřebuju žrádlo. Tak aspoň ten chleba, že jsme si udělali. Jenže to potřebujeme zase dřevo. A...
No dobrý, tak jdem zpátky teda domů. 5 minutes later. Hele, jo, počkat, tak nemusíme domů, pecka. Tak tady máme Brit. Nice, tak aspoň něco. Ale to nám asi stačit nebude, předpokládám. Já se radši ještě dohýluju, ještě se chvilku počkám. Tak šupy to presto, jablíčka si radši dám taky sem už. A zase mě to nebude healovat určitě. Tak šup. Jinak jsme měli hrozně moc levelu, ale hrozně moc, jenže jak jsem tady prostě umíral, tak to všechno zmizelo. Oh. Hoši, hoši, hoši. Ty vole, on mě prostě hitne. To není možný tohleto. Potřebuji zase sem. Ty kráso, to je mega, mega těžký. Mega těžký. Štít už mám taky skoro zničený. Chů. Tak tohle jsem opravdu nečekal. Tak to spíš budeme asi chodit ty vůbec normální dungeon než tady ten. Protože tady ty cave spidery, to je prostě šílenost. Bez jídla tady nemáme absolutní šanci, ale vůbec. Máme poslední jabko, tak si ho dáme. Rychle to zadělat, rychle. Do prdele. Kámo, hoši, hoši, hoši. Ne, to jsem nechtěl. Tak, okamžitě to zadělat. Tak mělo by to být všechno, myslím, že jo, pecka. Rychle to tady osvítit. Zabít posledního spidera. Pokud ho trefím, nice. A tady, prut, melon seeds, to si můžeme vzít. Prut si taky vezmeme, třeba si můžeme zarybařit někdy. No a já si myslím, že jsme asi skončili ty vogy. Protože tě tamhle jak čekají, ne, hajzlové. Čekat, tady to radši nebudu pokoušet. To těch tam je jak nasráno. Co ti drbe? Wow. OK. Dobrý. V pohodě. Nemusíme se bát ničo. Easy. Jako to žrádlo, to bude hodně špatný s tím jídlem. Tady to vypadá, že asi zabijí to sluníčko, když je den. Já to zase udělám takhle. Tady jsem položil špatně torčku, protože tady potřebuju tejto. Kámo, ale ty hnedka prostě využiješ příležitosti, kdy na mě spadnout. Tak, máme jeden. Tak, tady hnedka druhý. Tak, pecka. No, a teďka se jdem podívat dolů do těch truhel, ale jestli tam jako není to jídlo nějaký. Protože bez toho jídla to fakt nedáme. Takže tady nebylo. Tady jenom tady ty misky na tu polívku. A tady taky nic. Takže jdem se podívat tady po okolí. Já radši nebudu ani běhat. Máme nějaký cobblestone ještě. Takže tady si načežím dříví. Uděláme si rychle krafťák. Tak, rychle krafťák. A vidím tady další dungeon. To je ten, co jsme měli v prvním díle. Myslím. Tak, a jdem najít nějaký zvířata. Okamžitě jdem najít nějaký zvířata. Jinak tady zhebnu. A nebo já se vám ozvu, až teda něco najdu, tak já jdu zatím hledat. Tak se zatím mějte. 2 hours later. Mě tak napadlo, že vlastně můžu jít sem. A tady mám, že jo, ten dort, takže ho tady rovnou sežeru. A já jsem v tom dungeonu. Jo, hele, pecka. Tady máme pár jídla. Oh, nice. Oh. Hele, to rovnou tady si taky můžeme vzít, pecka. Tak jsme se zavítali do dalšího dungeonu. Tady to rovnou teda dojím. A pár jídla zase máme. Ještě se můžeme podívat do nějaký truhly tady, jestli něco bude nebo nebude. Ale já nechci chodit někam moc daleko, jo. No, nebudu to pokoušet. Sem se vydáme když tak příště. A jídlo teda něco máme z toho. Takže jsem si to úplně vlastně nemusel dělat. Ale tak to je jedno. Když tak do zásoby si to můžeme vrátit zpátky domů. Vidíte, že jsem tady držel kousek. To tady další věž? Lol, OK. No, máme to tady docela hodně. Tak tohle si opravím. A co jsme teda dneska získali? Lopatu. Ale ne v této, ale úplně v jiném. OK. Myslím, že jsem neměl tolik běhat, protože mám toho málo.
Ale něco teda máme, ale ty hoky to asi nebude stačit, já jsem si toho měl vzít víc. Kolik to přidává? 1,5. OK. Jabko přidává tak 1,5, myslím. No, dáme si sem tejto a tohle. Tohle si zatím můžeme zahodit. A sem si dáme když tak tady ty sleby. Je to slep? Jo, je to slep. Cobblestone slep. No a jdem se teda vydat zase zpátky nahoru. To tady to je dobrý improvizování, ty jo. Nemít jídlo a jít se prostě někam podívat. Najednou najít další dungeon. Jo, tady je to, myslím, že vyzabilo teda. A já nemám už štít, jsem si všimnul. A tady myslím, že už je ten týpek, hele. Tady to nebudu otvírat. No jasně, že jo. Ty kráso. OK. Ale můžu to zničit, ne? Už je tady u mě. Oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit. Kde seš, týpku? O kom jsi zmizel? Jo, tam seš. A on si zničil tu truhlu, ten idiot. Ne. Kámo, tak ty jsi dobrý dement. No a jak na tebe? Já myslím, že na něho nejlepší je krumpáč. A nejsem si tím na 100% jistý. Au. Tak kde seš? A tady seš. Nazdar. No, tak a jdem mlátit. Máme ho konečně. Hurá. O, 10 diamantů, co ti drbe? OK, OK, OK. Tady nic není, dobrý, v pohodě. Už se to řítí, už se to řítí, musíme rychle pryč. Já se ještě stínu nažrat, doufám. Oh shit, už je to tady. Rychle, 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 rychle. Wow, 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 to jde mega rychle. Ty kráso. Já to vždycky stínu v obědno. OK. OK. Je, tady to už není. Doufám, že to teďka nebouchne ještě. Oh, nice. Tak, úspěšně jsme pokořili tuto věž. No a teďka, co nám jediný zbývá, tak odezdat ty věci, nebo odezvat. Vrátit se zpátky domů a dát to všechno do beden. Takže jo, no ještě jsem si mohl asi nazbírat pár těch koblů, a tak to je jedno. A my se teda jdeme vrátit zpátky domů. A uvidíme, kolik máme času. A když tak bychom se šli podívat ještě někam, ale to si už nemyslím, že to vyjde. Uvidíme, uvidíme. No a tady tu věž teda, to jste viděli ty výstřihy, že jo, to jsem taky získal pár diamantů z té věže. Akorát, že jsem to nenahrával, no. Takže smůla, moje chybka se bloudila. Ale vlastně to bylo na stejném principu, že jo. A tady bylo ještě víc těch cave spiderů, takže jsem tam umíral taky ještě hodně, hodně víckrát než tam, myslím. Ne, hovno, to je vlastně hodina. Ne, tady jsem umřel jenom čtyřikrát, tamhle se mi můžete vidět, že asi, kolik tam je? 1, 2, 3, 4, možná 5 těch tam je, nebo 6. Tam se třeba překrajívají, že jo. Takže tam to byla teda horší. A samozřejmě, co by tady ta hra pro mě neudělala, kdyby na video se neumřel, že jo. Tak proto jsem umíral asi víckrát. A nebo jsem prostě jenom noob. To je všechno. Ale zvládli jsme to. 10 diamantů zase v plusu. Lepší než branch mine. Z toho máme ještě takový looty. Ale ty věže, ty možná fakt jsou dobrý jenom k těm diamantům. Ale jinak tam ty dungeony, co mám tady přidaný, ty jiný. Tam ty domy a v tom zimním biomu takový ty hrady, nebo co to je, nebo jak to nazvat. Tak tam jsou mnohem lepší looty, jak se mi můžete vidět, tak to Efficiency 2, Unbreaking 2, tam prostě se tady to líp nachází. Takže v příštím videu půjdeme do jiného dungeonu a to bude ten Doom. A snad tam najdeme nějaký dobrý loot teda. A uvidíme, co tam hlavně bude, protože já jsem v tom ještě nebyl, že jo? Jenom na video, jakoby s váma, nevím, jaký to byl díl. Hele, máme 37 diamantů.
Tak to je bomba. To je redstone zase, tolik redstone, ty vogy. OK. No a tady teda vrátíme všechny ty blbosti. Co tady ještě nepotřebujeme? Tady to nepotřebujeme, tady to nepotřebujeme. Luk, ten si můžeme rovnou spravit. Takhle. A luky myslím, že mám tady. Jo, jo, jo. Tady. OK, tak jako power 1 to taky nepotřebujeme, protože tady máme power 2. Takže to taky můžeme rovnou spravit. A tady ještě musíme někam dát. Tady gravel, gravel. Kraftáky tady jsou, takže nevím, co to tady to. Peci sem hodíme další. Proč ne, jako víc pecí, no čím víc pecí, tím líp. Tady ještě bordel, ten dáme tady. Papír taky dáme sem. Šípy, to si vezmeme rovnou, kdyby něco. Krafťák si dáme sem, truhly sem. Sleby a tejto, to si potom uklidíme tam. Tejto je k žrádlu. Takže žrádlo je tady. Rybičky si dáme třeba tady. Melouny třeba tady. Prut. Prut si dáme do blbostí, anebo ne, dáme si to tady do té prostřední, protože tady je prázdná. Tak, tady máme meč. To ani nevím, kde jsem získal, možná z nějakého zombíka tam padnul, nevím. Tak, tady si dáme sleby. Tady vlastně si můžeme doplnit stack. Tady si vrátíme dřevo. No. Já jdu tady ven. Tak a pro dnešní díl máme teda hotovo. Já si takhle přepnu F5-ku. Štít se nám zničilo, skroušeno se nám zničilo, ale doufám, že jste si ten díl užili. Mějte se krásně, užívejte zbytek dne, buďte zdraví a čus. Nice.